Vánoce. Vypadáš jak Primula. Je co? Já ale vážně koledy neumím. To se seklo. Tak já co za rok Vánoce? Já mám taky Vánoce dvakrát do roka. Jo, tak to je super. Když ti vidím a když tě přepnu. Holky, jak to vypadá, jezevec? A nic, jsem sám 3 roky. O tom přijde ještě... podáný smočendo. Jo, smočit červa. Jeska, totální to jo, rozjezdy pro hvězdy to. A tak musíš tomu dát čas, to potom přijde. Jsi chytrý nebo nejseš, kám? Ne, je IQ je minus 300, fakt. Řekni mi. Nevypadáš úplně, jsi v komfortní zóně, jak stejně na mě koukáš úplně, s tím na mě nechoď, Bobe, jo, to tam vidím. Ne, to... Radši hokej ti vyjmenu, než nějaké učí hokej. V jaký zemi leží město Londýn? Londýn? Tak povídej, kaskadér. Tak buď... Anglie? Nebo co? Nebo... Británie. Ale spíš Anglie. Anglie nebo Británie? Ale spíš Anglie, Anglie. Takže Anglie nebo Velká Británie? Ano, ale spíš Anglie. A co se jako myslí z toho, že to bude? Anglie. A kolik je 5x5, bráško? 25. Nice, to už matika jede, ale dobře, borec. 9x8? 48. Ne? 9x8, kámo, není 48. Ne? A kolik si myslíš, to je? Já nevím, 56. Samá voda. 72 to je, kámo. Ty piť. Jaký rok nechal Karel Gott postavit Karlův most? Jaký rok? Ježiš, vůbec nevím. Kámo, typni si, jaký rok nechal Karel Gott postavit Karlův most? Rok, jaký? 1980. Co? Já nevím, ty vůbec nevím, jsem to v životě neslyšel, co to je. Jako Karlův most? No. Když se jako, tak ještě si jedno říkám, to bude jako by Karel Gott nechal postavit ten Karlův most, zkusit typ. To vůbec nevím, hej. Ty vůbec nevím. Nemůžeš to hledat, ale. 14.2? Kámo, ale ono nenechal postavit Karel Gott, ale Karel čtvrtý. Jak se řekne anglicky jabko? Apple. A dům? Home. Home. Jak se řekne anglicky okno? Chrouste. To nevím. Window? Jak? Window? Jo, správně. Yes. Yes, of course, bračko, yes. Kořen. Čau. Hele to, teď jenom jde poslouchat, jsi připravená? Jo, ale jsem vymáštěná jako máslo. Koušeš? Do tebe bych se nekousnul. 8x8. Nevím. Proč? Musím se naučit, ne, ve škole? Že máme divný učitele. A oni tě to nenaučili? Ne. Tak já tě to naučím, hele. 8x8 je 64. 8. V jaký zemi leží město Paříž? Na to se mě neptej, protože jo, počkej, na to, to jsem viděl. No, tak povídej, přemýšlej Loch Nessko v té 602. A? No, povídej. Zeměpis, koho máš na zeměpis, kdo tě učí? Učitel. No jo, tak ten bude nadšenej, borovníček. Paříž, jo. Do Francii. Dobře, ty. Jaký hlavní město Slovenska? Nevím. Budapešť, nebo je to Berlín, a nebo Ostrava. Je to Ostrava. Berlín. Ostrava to není. Proč? Budapešť. Ne, ani jedno to není. Správně, a co to teda je? Hlavní město Slovenska je... Tu musíš znát ty kaštany, to jsou naši sousedí, ne? Přemýšlej, Loch Nessko. Nevím. Hele, a řekni mi, kolik je 9x8. A to máš jako vědět zas kdo? No to bys měl vědět ty, jakoby, jeliko jsi určitě studentkou aspoň základní školy, tak věřím, že na sobilku teda se učí ve druhé třídě budeš znát, tak 9x8. Nevím. No, a kolik? Nevím, kolik, že? 9x8, na kalkulaci se to nehleje, to se nepočítá, to tam mě tam mastíš tyjo, těma prstama na ten touchpad. 53. Čau, holky. Máš kuka? Nemám. Nemáš? Proč? Že nechci. Fakt? Fakt. A já už jsem myslel, že ti se tam mezi spolu budem chodit.
Jo, aha, to je hezký. Holky, ty chytrý. No, co? To nevíme. 7x 7? 49. Kolik? 49. A v jaký zemi leží město Berlín? Berlín je v Německu. A Varšava? Varšava je v Slovensku. Kde? Cože? Kde? Polsku. Polsku. Jaký je váš vysněný kluk, holky? Byl hodnej a věrnej. Jaký? Nevěrnej? Ty máš ráda? To mám ráda věrný. Jo, věrný. Ha! Co, že máš ráda jakoby nevěrný, když chodíte zvaně ne. Na víkendovky na čukačky, ty jo. Ty jo. Jsi seknul, co ti je? Sorry, už je to v pohodě. Jsi hezká. Která? Ty? Říká se děkuju aspoň. Děkuju, že ti řekla ti. Aha, kecám. Čau. Čau. V pohodě, jsi chytrá. Jo, jsem. Já nevím. A jaký je hlavní město Slovenska? Slovenská Bratislava. Kolik je 5x5? 5? 25. A 9x8? 18. 9x8? Ne, ne, počkej. 72. Ha, okay. Ne. Jo, a 3x9? 54. Ne. Ne? Ne, počkej. 3x9? Moment, ještě 27. Hele, co kluci mi řekni, jak to vypadá, co kluci? Hele, mám kluka. Fakt? Jak dlouho? Hele, je to čerstvý, jo, 2 dny, ale jakože... Měla jsem na něj crush 22 týdnů. A to se vyplatí! Po roce Vánoce... Vánoce přicházejí šťastné a veselé. A few moments later. 2000 years later.